Takže čau, já vás zdravím u nového videa. Doufám, že se vám to poslední video líbilo. Měl to celkem dobrý ohlas, takže jsem za to rád. Jak dneska to bude taky takový trošku lenivější, mám volno a potřeboval bych pořídit něco na vyčištění prostě obličeje a tohleto. Takže nikam takhle pojedem, nevím. Asi nějaký jídlo. A ještě bych potřeboval nějakou krabici, prostě, do které potřebuji dát věci nějaký, které budu posílat domů a takhle. Tak abych to dával furt do jednoho, protože to je hrůza. Jinak venku pěkně, ale je docela kosa, je nějakých 17 Fahrenheitů, což nevím kolik je, to bude hodně pod nulou, tak minus 10 třeba bych řekl, odhadoval. Jinak mám pro vás trošku menší překvápko, už začínám pracovat na tom Q&A a včera mi došel takovej, je to i dárek pro vás tak nějak, což vám ukážu asi na konci videa, protože teď už to nejdu dovnitř. Musíte vydržet prostě do konce videa. Tak teďko jsem tady zastavil, jenomže jsem se chtěl kouknout, jak to vypadá na pláži tady. Tak to už je hodně větrno. Tak, ven nepůjdu. Ale aspoň takhle vám to ukážu z auta. To je docela hustý, jak je ten sníh a ten písek. Je tady fakt hodně racků, až tam mám vzadu, ono tam nejde vidět. A nehorázně se prostě těším na léto tady. Protože to si myslím, že tady bude hodně luxusní. A není to i daleko třeba do Hamptons, kde třeba mají sídlo Kardashians a takhle prostě takový ty bohatý lidi. A jsou prý pláže hodně dobrý. Takže tam bych se třeba chtěl kouknout, určitě bych to natočil zase všechno a teď to byla jen taková trošku odbočka menší, že mě to zajímalo, jak to tady vypadá. A jedem teda schánět to, co potřebuje. Jo, tady někde jsem vymet takovou díru včera. Tady, hele, tady je, ty kráso. Tady taky. No. A pak, že prej v Americe jsou dobrý silnice. Tady díra minimálně třeba takových 20 čísel. Prostě, ne, to zase ne, ale prostě úplně díra, že to byla taková rána, já si myslel, že jsem urval kolo. Tady vstýbí a tady mají prostě takovýhle, to je něco jako DM-ko třeba u nás, nebo tak. Myslím si, že tohle je asi winner. Jinak prej neutržíme, je asi to nejlepší, jakoby, co tady může být. Protože to funguje, tak nevím. Chci to vyzkoušet. Tak teď jsem tady před Staples, což je vlastně obchod s věcma, nevím, kancelářskýma a takhle, takže tady potřebuju tu krabici a s nějaký sešit nebo něco napsaný. Dneska jsem si všiml, že tady pojedu okolo Starbucks, tak se tady stavím na kafe a pak asi rovnou do Roosevelt Mall a tam je prej obchod, který se jmenuje Lush. Mám dojem, že to je i u nás někde, že jsem to slyšel, nebo že mi o tom někdo říkal, nejsem si jistý, ale už jsem to slyšel, takže tam budem směřovat. Takže latéčko říznutý vanilkou a karamelem je prostě základ. A je to nehorázně moc dobrý. Ale ještě jsem vám chtěl říct, že to Starbucks mě docela zklamali, protože už nemají pumpkin spice latte, protože to je to nejlepší úplně, co může být prostě ve Starbucks. A oni to mají jenom sem na podzim, protože je to pumpkin, takže jako kvůli Halloweenu asi, nebo já nevím. Ale prý, že už ho prostě nemají, že už ho nedělají. Takže jsem si vzal vanilku, latéčko zříznutý karamelem, protože to je druhý moje nejoblíbenější den. Zkoušel jsem třeba mentolový kafe, to je takovej hnus, to si v životě nedávají to prostě, to je takovej hnus, že normálně musel jsem to prostě vylejt doma a ještě teď mi je z toho blbě úplně, když se na to vzpomenu, fakt hnus. Doporučuju, Manifest, hodně moje teďko oblíbená kapela. Úplně nehorázní písničky, hrozně mě to chytlo, objevil jsem tady na rádiu a pak bomba. Tohle je moje hodně oblíbená písnička, hodně. Pak úplná bomba. Hey, I never said I was an angel, nah,
se jarami. Aha, ho chytli za speeding asi. Mají ho, no. To se prostě občas stane, tady se musí dávat bacha. Ty vole, tady ten trafik, to je něco šíleného. Tady ty Američani prostě musí strávit minimálně půl života jenom tím, že čekají prostě na semaforech a v zácpách dopravy. Hrůza tady prostě. Jinak tady člověk fakt, když jezdí, tak musí dávat hrozně velký pozor na té silnici, protože oni jezdí jak vocasové normálně. Já si myslím, že tady po tom roce budu tak vyježděný, že normálně konečná. Já už jsem tady naježdil nějakých zhruba přes 2000 mílí jsem tady asi najezdil, což tolik ani nenajezdím snad doma, nevím. Ale jako rozhodně za 2 měsíce, 2000 mílí, to je docela peklo. Kolikrát musíte hodně předpovídat prostě dopředu, co oni udělají, koukat furt do zrcátek, protože tady jako, tady mi přijde, že se jezdí hodně bez pravidel. Jako. Tak teď schválně, mám si vzít tu bundu nebo ne? Jsem objevil tady v Macy's. Je docela hustou, co se mi líbí. Akorát se divím, že mi je esko, ale vypadá to asi dobře. Tak tady by mělo mít ostatní, mělo by to být přírodní, tak uvidíme. Takže jsem byl v Laši, koupil jsem tam něco na ten na češtění prostě obličeje a nehorázně super. Prostě obsluha, všechno vám vysvědlej a tohle, vyzkoušíte si to tam a hrozně bomba. Prostě je to trošku dražší, ale asi se to vyplatí. Prostě se to samo otvíří. Dneska blíží se léto, nebude jaro a s tím i doba pennyboardu. Takže přemýšlím, že koupím pennyboard, že mi to nedovolili ten můj si vzít do letadla, takže já mám ten větší, tady to je ten menší. Akorát teda tady nemají barvu, kterou bych chtěl, takže tady to jsou takový holčičky všechny, až teda tady na ty. Ale myslím si, že ještě asi pojedu někam jinam, nebo objednám asi z Origo stránky. Ale 100% chci pennyboard, protože tohle je další takový můj sen, jezdit po New Yorku na pennyboardu, nebo na longboardu. Aha, tohle je něco pro mě. A tady ty šilty RVCA, ty se u nás v Česku nedají vůbec sehnat. Aspoň jsem je teda neviděl vůbec od té značky nikde nic. V žádném skatechopu nebo takhle. A tady prostě normálně úplně ráj, protože RVCA má hodně dobrý hadry a krám se to nějak asi nedováží, nebo nevím. Tady tady Buckethead na Schoolboy Q. Tady ten je třeba hustý, hrozně. Ale bohužel Verčo mi řekl, že ať to nenosím, že to vypadá hrozně na mě, takže asi nic. Ale kšilty mají hodně dobrý. To právě jsme ve Foot Locker a tohle je tady trošku jiný Foot Locker než u nás. Třeba v Paládiu, u nás v Praze, tam jsem byl ve Foot Locker a to je úplná bída. A tady všechny modely Rocheron, Air Max, Timberlands a hrozně dobrý ceny. A tyhle jsou prostě topovky. Tady člověk by musel mít prostě miliony, aby mohl utrácet. Tady v tom obchodě je trošku jiný výběr, snapbacks než na senovážný. Prostě bomby a asi tady jsou i věci, které u nás budou za hodně dlouho. Třeba tadyhle je nabitá úplně. Hrozný bomby. A tady je obchod, o kterém mluvila Terry Blitzen, o tom Build Bear. Takže tady takhle, jak to vypadá. To je jenom, že jsem se tak vzpomněl, že o tom mluvila v jejím videu z Ameriky, když tady byla. Tak já už nevím kdo, ale někdo se mě ptal z mých známých, kolik tady stojí drony. A teďka jsem tady našel za $100 tady toho Perot Mini Drone. A dá se to ovládat přes smartphone. Teďko to začne být asi v Čechách a vůbec v Evropě je docela hodně populární, protože tady to je hodně populární, ty drony. A nebo tady má ještě za 59 helikoptou je. Tak teď jsem tady v Urban Outfitters a koukám tady na vinily.
A teď mi skvělně řekněte, jestli někdo máte vinily a vůbec tady ty přehrávače na to. Protože tady to docela začíná to je to docela moderní. Urban Outfitters je vlastně obchod, kde to je takový všechno vintage. Ricardo Tisci. A ty mají třeba i Jay-Zho normálně. Krás tady jedu 90 jak stejně jako. Ale mají tady třeba i na vinilu Talib Kweli, což je úplně nehorázná bomba. A tady mají můj baťov, akorát trošku jiný barvy. Mám hezčí. Ale tady mají ještě Globe. A to nevím, to asi nebude možná lepší než Penny. Tak ne, asi se na to vykašlu. Penny je jasná volba. Poznáte někdo knížku Humans of New York? To byl hodně velký hit a bestseller. A vlastně je to o tom, že týpek chodil s foťákem a fotil různě lidi. A ptal se jich na různé věci. A vždycky tady je popisek to, co mu řekli, jakoby. A má to nějakou story, že jako dává to hodně velký smysl, protože každý vlastně člověk má nějakou story, že jo. Tak. Jsi mi docela líbí. Hodně dobrý nápad. Tak nakoupenou by bylo a teďko asi pojedu někam na lobby, protože mě trochu bolí břicho z hladu, trošku jsem tady strávil víc času, než jsem předpokládal. A nevím, kam pojedem. Možná k FC. Hi, can I help you? Hi, can I get rajskou se sedmi? What was that? Rajskou se sedmi. Sorry, can you repeat that? Can I get prasečí ocásky? Sorry, what was that? Tak nemají ty vole. Tak popcorn bites? Oh, popcorn chicken? Yeah. Yeah, you want one popcorn chicken? Yeah, one, just one. So one order of popcorn chicken, anything else? That's it? Yeah. No, takže rajskou se sedmi si tady člověk nedá. Prasečí ocásky taky ne, ale popcorn si tady člověk dá, takže pohoda. Další zácpa. Tak dostal jsem chuť na Pamera Bread, což je po Subway, možná ještě lepší jak Subway. A dělají tady dobrý paníny a takhle, to fakt dobrý. Tak Panera Bread rozhodně super a je to moc dobrý, takže doporučuji, kdo budete v Americe, tak Panera Bread určitě. Tak ještě jsem dostal nápad, že bych se mohl jít kouknout na pláž tady, kde jsem ještě nebyl. To je zase o kousek dál. Akorát to tady asi bude hodně foukat. Trošku to klouže, protože je to na sněhu, na ledu už víceméně, ale vypadá to úplně hustě. Tak bohužel tam to bylo private, takže tam já nemůžu. Kors autem, takže tady to chodí tak prostě, když je něco private, tak prostě lidi klidně i zavolají policajty, aby nebylo asi moc dobrý. Takže jedině na to, jak jsem byl, tam jdou, jenom že už je docela tma, tak nevím, jestli se to vyplatí vůbec. To tak kosa je nehorázná, že se to doma nedá být venku, protože mi mrznou úplně ruce, stejně byste mě asi neslyšel, když bych tam něco mluvil. Ale hrozně se těším na léto, až tady bude prostě na pláži tohleto, tak to bude úplně bomba. No to se hrozně moc těším. Nějaký barbecue a tady to, to jsem docela zvědavej, ale teďko v zimě to je fakt peklo. Tak akorát jsem dorazil domů a teďko vám chci ukázat moje takový studio. Udělal jsem to pro mě i pro vás, aby se vám na to líp koukal, když budu dělat nějaký ty videoblogy, takhle jakoby spokoje nebo tohle. Tak, takovýhle světla jsem pořídil studiový. Denní světlo, bomba, nám to svítí úplně stejně, takže brzo se těšte na to Q&A. Pokud byste měli ještě nějaké otázky nebo tohle, klidně mi to napište tady po to video a já to sjedu všechny videa, ty komentáře a něco z toho teda vyberu. Kusně se odpovědět zase, aby to nebylo dlouhý. To by bylo asi dneska všechno, jenom tady to jsem vám chtěl ukázat, že se neflákám. A chtěl bych to tak nějak mít trošku na úrovni, jako jsem to měl i nějak doma. To by bylo asi všechno a teda vidíme se u dalšího videa. A mějte se hezky, čau.